parné dny posledního období jistě dovedly řadu lidí i na koupaliště v Litoměřicích. Na 2,5 hektarech travnaté plochy je zde k dispozici několik bazénů, tobogán s délkou 114 metrů, vyhrazená sportoviště, restaurace, občerstvení a dostatek stínných míst pro aktivní i pasivní odpočinek. Jsme v polovičce sezóny na letním koupališti, zatím návštěvnost je oproti minulým sezónám mírnější, začínali jsme pořád s deštěm, museli jsme přeložit i dětský den, ale sezóna se pomalu rozjíždí, v současné době počasí přeje. Areál je tak, jak jsou návštěvníci všichni zvyklí. Oproti loňskému roku se podařilo dát 300 000 za nové plachty na trampolíny a trampolíny opět fungují. Je tady jako obvykle 5 bazénů, tobogán, skluzavky, sportoviště, minigolf, ping-pong, plážový volejbal. Všechno, jak byli návštěvníci zvyklí. Zahrajou si tu basket, dá se zahrát i tenis, když je na to aspoň trošku počasí, není úplné vedro. Vstupné zůstalo jako loni, 90 korun celodenní dospělí, 60 celodenní dítě, po 16. hodině 60 a 40. Trampolíny, tak jak byly i přes tu vysokou cenu, zůstaly zdarma. Tobogán, tam je cena už 10 let stejná, 5 korun jízda nebo 80 korun páska na ruku na celý den. Po 16. hodině zase za polovic. Většinu atrakcí a sportovišť na koupališti je možné používat běžně při jeho návštěvě. Plážový volejbal si můžete i zarezervovat. Příště na volejbal pár skupin má rezervováno celoročně, ale máme dvě, takže většinou, když někdo přijde, dostane se. Samozřejmě máme na internetu telefonní číslo, na kterém lze si hřiště rezervovat. Jde vlastně jenom o ten plážový volejbal, ostatní hřiště jsou využívaný méně a na minigolf se rezervace nedělají. Na 30. srpna plánují na koupališti město Litoměřice a městská sportovní zařízení Litoměřice Den seniorů s pestrou paletou letních aktivit pro dříve narozené.